FM. Vítám vás, vážení diváci a posluchači Slov naděje. Napoleon Bonaparte, francouzský panovník, vojenský a politický vůdce, jednou prohlásil: každá hodina ztraceného času v mládí je zárodkem neštěstí v budoucnosti. Proč takový úvod? Protože dnes to bude o mladých. Ostatně jsem také na pobytu s našimi mladými, kde je člověk vždy bohatě obohacen jejich postřehy, jejich postoji a sám tak nějak dokonce omládne. No, jak v čem? Navíc dnes máme Mezinárodní den mládeže. Ano, tento připomínkový den OSN byl poprvé slaven 12. srpna roku 2000. Svět a potažmo i církev vždy chtěla využít plný potenciál všech generací. Už jen taková solidarita napříč generacemi je vítanou devizou a klíčem k udržitelnému rozvoji. Přesto se dnes stále ve velkém uvažuje ve stereotypech a s různými předsudky. Odborně se tomu říká ageismus. Bible už dávno zdůrazňuje, že to, jak přemýšlíme, naše předsudky, jak cítíme, to všechno má vliv na to, jak později s lidmi jednáme. A Bible opravdu bojuje proti formám zaujatosti, diskriminaci i rasismu. My v církvi se modlíme za mladou generaci. Skrze pobyty jako X-Camp sám různé tábory vyvíjíme úsilí, aby naše mládež rostla zdravě, po tělesné, duševní i duchovní stránce. Protože Bůh ve svém díle počítá s mladými. Bo dokonce si ty mladé lidi povolával jako jinochy, jako děti. Všimněme si, kolik mladých si povolal Bůh ve Starém zákoně. David například říká Šalomouna: syna mého jediného si vyvolil, ještě maličkého a mladého. O proroku Samuelovi je zase řečeno: mládeneček Samuel. Z Nového zákona připomeňme alespoň Timotea, mladého spolupracovníka apoštola Pavla, kterému Pavel psal a kladl na srdce jedno: nikdo ať tebou nepohrdá, protože jsi mladý, ale těm, kdo věří, buď vzorem v řeči, v chování, v lásce a ve víře. Jak toho docílit? O tom věděl už něco i žalmista, když se ptal, jak si mladík udrží svou stezku čistou. Musí se vždy držet tvého slova, Bože. Žalm 119:9. Přeji vám mnoho neumšelých pohledů na věc, elán do služby, flexibilitu v práci a schopnost pracovat nové věci, které nám Bůh do cesty postaví. Využijme svůj potenciál pro Boží království. Bůh vám žehnej. Thank you.